Hlohoceň, Zámrsk, Uhersko, Moravany, Kostěnice, Pardubice, hlavní nádraží, Přelouč, Řečany nad Labem, Záboří nad Labem a Kolín. Pravidelný odjezd 17:05. Nástupiště číslo 2, kolej první, vpravo, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 50-14 společnosti České dráhy ve směru Dlouhá Břevová, Ústí nad Orlicí město, Ústí nad Orlicí, Bezpráví, Brandýs nad Orlicí, Choceň, Zámrsk, Uhersko, Moravany, Kostěnice, Pardubice, hlavní nádraží, Přelouč, Řečany nad Labem, Záboří nad Labem a Kolín. Pravidelný odjezd 17:05. Ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Ukončené nástup.